neziskovky. Krásný, hezký večer. Dnes je pondělí krátce po 20. hodině a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky. Dneska si představíme českou LGBT komunitu a se mnou ve studiu už sedí Kuba Jurkovič. Hezký večer. Dobrý den. Pojďme pěkně od začátku. Vy máte svoji komunitu založenou na Facebooku. Ano. Jak dlouho fungujete a proč jste vlastně vznikli? Fungujeme od 1.4.2017 a vznikli jsme tak, nevím, jak to má říct, přechodně, protože jsme ten prvotní tým, co tam byl, tak jsme vlastně působili na jiný LGBT stránce a tam nám trošku nevyhovovalo, jak to tam funguje, takže jsme odešli a vlastně vytvořili jsme LGBT českou komunitu, která funguje doteď. Jak to funguje na tom Facebooku? Kolik máte sledovačů a jak s nima komunikujete? Teďka aktuálně máme 4258 sledujících na Facebooku a funguje to tak, že vlastně my tam přidáváme normálně fotky, příspěvky, videa, vlastně všechno, co nás zajímá a co by mohlo zajímat i lidi, co nás sledujou. Ty lidi nám potom vlastně můžou napsat a můžou se nás zeptat, kde je nějaká akce, jak bychom jim poradili, vlastně všechno, co je zajímá. Nemusí to hledat na internetu. Pro koho je vaše komunita? LGBT česká komunita je vlastně pro mládež od nějakých 12 let do 20, což je takový průměr, co jsme zjistili podle lidí, co nás sledujou. A samozřejmě i pro starší, ale primárně je to 12 až 20. Co je vaším cílem? Naším cílem od začátku je vytvořit místo, kam ty lidi můžou přijít, aby se necítili nějak utlačovaný, aby si tam vždycky našli nějakou zábavu, něco, co je zajímá, co můžou použít i třeba dál ve svém životě. Vy sám jste gay, Kubo. Ano. Kdy jste zjistil, že máte jinou orientaci než vaši kamarádi? Bylo to kolem 13 let. Sám v sobě jste si řekl? Sám v sobě jsem si řekl, že je asi něco trošku jinak. Začal jsem sledovat vlastně spíš kluky než holky. Ze začátku jsem to skrýval tak, že jenom koukám, co mají třeba na sobě, kam jdou, jak se chovají. Potom jsem zjistil, že vlastně ty holky vypouštím úplně a zaměřuju se čistě jenom na ty kluky. Kdy jste to řekl rodičům? Asi o 2 roky později, tak nějak prvotní jako zmínka přišla, že asi něco bude trošku jinak a že asi úplně nechci mít holku, ale pořád to bylo takový, že jsem to neřekl úplně naplno. A jak to vaši rodiče vzali? Tak mamka to vzala super, ta mě podporuje vlastně do dneška, s taťkou to bylo takový trošku složitější. A dneska? Dneska už mě podporují vlastně oba dva rodiče. Už je to takový, že vlastně s čímkoliv, i co se týká nějakých třeba intimnějších problémů, se nebojím za nima přijít, zeptat se jich vlastně úplně naplno a vím, že mě prostě vždycky přijmou, vždycky mi pomůžou. Jak to vzali vaši kamarádi? Tak moji kamarádi jsem poznal v tu chvíli, kdo je takovej opravdový kamarád, protože se ukázalo, že ty, co byli jenom jako v uvozovkách kamarádi, tak tu chvíli, co se to vlastně dozvěděli, tak úplně se přerušilo jakýkoliv spojení. Začali se mi vysmívat, začali to používat jako proti mně a byla to teda většina jako mých kamarádů. No. Ty jsi z vesnice, nebo ano. Z malé obce na Jindřichohradecku. Ano. Jak tam to přijali? Tak jak kdo? Někdo, kdo se tomu tak nějak věnuje a ví, o co vlastně jde, když je člověk gay, tak to přijme v pohodě. Jde o to, že vlastně ty lidi mě znali ještě předtím, věděli, jaký jsem, věděli, že jsem v pohodě, je úplně normální, že se bavím se všema, že dělám všechno, co dělají ostatní. Takže tam to nebylo asi úplně, asi od někoho jsem necítil úplně nějakou nenávist, nebo že by se mnou přestal mluvit. Ve škole to vzali jak? Protože ti bylo 15? Studenti nebo učitelé? Obojí. Tak studenti, ty to vzali jako zbraň. Učitelé, ty dělali, že to nevidějí. Takhle, když to řeknu. Studenti to vzali jako zbraň v jakém slova smyslu? Došlo k šikaně třeba? Došlo i k nějaký šikaně. Většinou to úplně jako neřekli, že je to kvůli tomu, ale potom vlastně začas se ukázalo, i teďka zpětně, když se třeba s nima vidím,
tak se mi i oni přiznali, že to vlastně bylo kvůli tomu, protože se mi smáli ostatní, proč by se mi nesmáli i oni. Ale bylo to někdy až zbytečný, že vlastně ty lidi mě vůbec neznali, jenom to o mě věděli a použili to prostě proti mně. Kdy jsi ty sám našel prvního přítele? Asi v 15, v 16, tak nějak. Ty jsi rozhodl odejít do Prahy, bylo to spojené s tvojí orientací? Do Prahy jsem chtěl proto, protože je to větší město, je tu víc možností, ať už pracovních, nebo nějakých rozvojových, ale s orientací to úplně spojený nebylo. Samozřejmě, že je to takovej trošku bonus, když víte, že si můžete oblít cokoliv, můžete se chovat jakkoliv a ty lidi vás nevidí v uvozovkách oproti tomu městu nebo té vesnici, ale úplně jako prejodůvod to nebyl. Jaké jsou podle tebe největší mýty, co se týče gay problematiky, lesbiček? Největší mýty jsou asi... u těch lesbiček. Vím, že u gayů, jestli můžu o gayích, protože u těch lesbiček si úplně nejsem tím jistý, ale u gayů taky ty mýty, stereotypy, jestli to můžu nazvat, tak jsou, co mi nejčastěji lidi říkali, že náš byt bude růžovej, že nikdy vlastně nezvládneme takovou tu chlapskou práci, což si taky myslím, že neplatí úplně o všech. Těch mýtů je strašně moc, těch stereotypů, ale převážně je to, chodíme jenom v růžový, prostě chováme se ještě hůř než ženský, nedokážeme být věrný. To jsi mi teď nahrál, říká se o gejích, že jsou promiskuitnější než heterosexuální pár, je to pravda? Tady bych řekl, že je to jako na člověku, jako na jednotlivci. Já osobně se v tom pohybu, ať už tím, že dělám ten editoring, anebo že ty známý mám, a je pravda, že je to víc, ta nevěra a ta láska na jednu noc, že je v těch gay párech a v tom gay vesmíru jako celkově víc, ale je to prostě na tom, jak je ten člověk vychovaný, jaký má priority. Není to třeba tím, že v gay párech se o tom třeba otevřeněji mluví, než to bývá u heterosexuálních párů? Je pravda, že ty gay páry to mají trošku jinak nastavený. Jo, že znám páry, které jsou prostě tak domluvený. Jo, budeme spolu a prostě když budeš něco potřebovat, tak mi to řekneš a třeba i oba dva jdou a najdou si někoho na tu jednu noc a vlastně společně si splní nějak svoje představy, ale jdou do toho s tím, že většinou to ví. Pojďme zpátky k vaší české LGBT komunitě. Pomáháte tam třeba mladým? Obrací se na vás s prosbou, s radou, že si nevědí rady, jak třeba s coming outem, nebo si nejsou jistí, jestli jsou heterosexuální, gay? Určitě, píšou nám. Píšou nám nejen, že jestli jsou gay, jestli jsou lesby, ale píšou nám, jestli jsou bisexuální, jestli jsou transgender, všechny vlastně sexuální orientace. My jim to vždycky napíšeme, i my jsme jenom facebooková stránka, jsme lidi, kteří to dělají ve volném čase. Takže my můžeme poradit, můžu poradit klukovi, který mi napíše, že se cítí být gay, jestli má cenu to řešit, jestli nemá cenu to řešit. Můžu poradit holce, která se cítí být kluk, jestli má cenu to řešit nebo ne, ale nemůžeme jim úplně poradit. My jim vždycky říkáme, ať si projdou v uvozovkách plusy mínusy, ať si projdou, jak to opravdu cítí, a potom ať vyhledají vlastně nějakého odborníka, ať se toho nebojí, ať za ním dojdou, za tím sexologem nebo nějakým psychologem, a ať jemu to řeknou, protože přece jenom oni mají praxi a my jsme jenom amatéři oproti nim. Co si myslíš o bisexualitě? O bisexualitě já osobně si myslím, že z nějakých 70-80% je to přechod na svoji správnou sexuální orientaci, protože já vlastně v době svého coming outu jsem se sám prohlašoval za bisexuála, abych tak nějak odrazil tu šikanu a ten výsměch, ale věděl jsem, že vlastně bisexuál nejsem.
když to vezmu z pohledu holek, tak co vidíme vlastně všude kolem sebe, když se tak nějak koukáme, tak jsou holky na základních školách, to je úplně skvělý příklad tady na to. Oni mají nejlepší kamarádku, strašně se spolu milujou, říkají, že jsou bisexuální a prostě za 2 roky se najdou přítelé a založí rodinu. Takže to může házet na ty bisexuály takový trošku špatný světlo. A právě pro nějaký lidi může ta bisexualita působit, jakože vlastně vůbec neexistuje. Co děláte v rámci české komunity? Děláme teďka poslední dobou hodně věcí. Navázali jsme nějakou mediální spolupráci pro vlastně queer kluby, kdy my jim nazdílíme jejich adresu, jejich fotky, třeba jak to u nich vypadá, aby ty lidi o nich věděli. Pro ty začínající kluby je to lepší, než aby si sami někdy dělali reklamu. Potom vlastně ještě donedávna jsme přednášeli na školách, kde jsme vlastně vždycky přišli a těm studentům jsme vlastně od začátku vysvětlili, co je to, ať už to základní zkrátka LGBT, nebo ty další sexuální orientace, ale tak ne, jak to dělají média a všechny blogy a tohleto, ale vlastně z našeho pohledu. Jo. K těm přednáškám se dostaneme potom v další části pořadu Neziskovky. Je ještě nějaká jiná aktivita, kterou děláte? Děláme srazy, které jsme teďka trošku utlumili právě kvůli těm přednáškám, ale dělali jsme srazy nejenom v Praze, ale i v ostatních městech, kdy jsme se vlastně vždycky domluvili s nějakým klubem nebo barem, udělali jsme tam takovou menší rezervaci, rozhodili jsme vlastně na všechny naše sociální sítě, že tam ty lidi v ten čas můžou přijít, ať už se třeba seznámit nebo jenom si promluvit. Většinou nám přišlo okolo nějakých třeba 20 lidí a vždycky jsme pro ně měli nějakou akci, ať už třeba nějaký křížovky, skládání vlajek a tak. Strávili jsme společný večer a tím to končilo. Děkuju, Kubo. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky. Se mnou ve studiu sedí Kuba Jurkovič a povídáme si o české LGBT komunitě. Tak poslouchejte dál. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska se mnou ve studiu sedí Kuba Jurkovič a představujeme si českou LGBT komunitu, která se zaměřuje na geje, lesbičky a jiné. Doplň, Kuby. Sexuální orientace. Super, děkuju. Pojďme teďka k tomu, že vy vlastně přednášíte na školách, na středních školách. Středních a vysokých. A vysokých školách. Jak vás to napadlo a jak těžké se bylo dostat třeba speciálně na ty střední školy? Tak napadlo nás to vlastně v rámci toho, že se objevil tak nějak program, který by to vlastně zasponzoroval, protože ty peníze jsou asi největší problém. Ale byl to takovej impuls v rámci toho, že víme, že zrovna v tady tom věku, v tady tom životním období, jsou ty problémy největší, kdy vlastně ty lidi se na té škole přiznají a pokud to jejich okolí, ta jejich třída třeba nebo celá škola je nějak špatně informovaná, tak tomu člověku to může úplně změnit život. Takže jsme se rozhodli, že vlastně se pokusíme tak nějak dostat na ty školy. Využili jsme k tomu teda ten fond od té nadace. Potom jsme začali obepisovat školy, což vlastně nám odpovědělo asi nějakých 10% škol, že by nás chtěli. Většinou to byly školy, na kterých úplně ty problémy nejsou, ale spíš chtěli rozšířit znalosti těch studentů. Když jsme se dostali na ty školy, tak vlastně náš jako nějaký prvotní záměr byl aspoň omezit nějak šikanu, posmívání, prostě ty věci, které jsou negativní. A zjistili jsme, že třeba už jenom znalost základní zkrátky LGBT je skoro nulová, což nás vlastně strašně zarazilo, protože to je termín nebo zkrátka, která se používá vlastně světově a používá se už docela dlouho. Takže my jsme měli vlastně prezentaci, podle které jsme jeli celou tu přednášku na všech školách, aby jsme měli něco, čeho se můžeme držet. A
tu prezentaci jsme museli vlastně opravit a dodat tam takový ty základní termíny. Začali jsme vlastně vysvětlováním, co je to vlastně vůbec gay, nebo kdo je vlastně vůbec gay, kdo je lesba. A potom jsme vlastně k tomu postupně přidávali další sexuální orientace, další pojmy, nějaký akce. Potom vlastně každá sexuální orientace má svoji vlajku, takže jsme zkoušeli, jestli by třeba poznali tu vlajku. A vlastně naše prezentace nebo naše přednáška byla rozdělená vlastně na dvě části. Přičemž první část byla ta prezentace, ta chvíle, kdy my jsme jim to vlastně vysvětlovali a oni se nás ptali. A druhá část byla vlastně formou nějaký debaty, kdy vlastně ty studenti se nás mohli ptát přímo na naše osobní vlastně zážitky, ať už třeba, jestli jsme prožili nějakou tu šikanu, jak to vzali u nás doma. Vlastně to, o čem je tady ten rozhovor, tak vlastně probíhala ta celá přednáška. Na co se studenti nejčastěji ptají? Nejčastěji se ptají asi na to, jak jsme poznali to, že máme takovou sexuální orientaci, jakou máme. Nejčastěji se ptají taky na to, jak to vzali doma, jak jsme jim to vůbec řekli a jak to vzalo okolí. Taky se nás často ptali, jak třeba poznáváme naše partnery, když se chceme s někým seznámit, jak poznáme, že ten člověk je gay nebo lesba. Jestli je nějaký místo, kde se ty lidi seznamujou, kde se scházejí. Ale byly to vlastně otázky, které vám položí vlastně úplně každej, pokud se s ním začnete bavit o svoji sexuální orientaci. Já se zeptám, jako váš student na přednášce, jak se poznáte mezi sebou? Tak někdo tomu říká radar a je to prostě takovej šestej smysl. Většina lidí jde do, když jste gay, jdete do gay klubu, předpokládáte, že tam prostě budou gayové, takže se jdete seznamovat tam, nebo jsou různé internetové seznamky. Ale je pravda, že čím více v tom angažuju, čím díl dělám editoring a scházím se s těma lidma, tak tím prostě mám nějak ten radar a dokážu to tak nějak poznat, jestli je ten člověk gay a nebo ne. Stalo se ti někdy, že jsi oslovil kluka, který nebyl gay? Stalo se mi to, když jsem si hledal právě toho prvního partnera, tak začal jsem si psát s klukem, začali jsme si psát vlastně každý den, od rána do večera, psali jsme si, co bylo ve škole, co bylo v práci, i osobní věci, jo, co nás třeba naštvalo, co se nás jako nějak dotklo. Takže jsem si říkal, že to asi chce posunout nějak dál. A pak jsme začali vlastně probírat i tak nějak jako intimnější věci, přičem se furt držel, tak jsem si říkal, že asi z toho něco bude. A potom vlastně, když padlo jako slovo vztah a tady ty věci, tak jsem teprve zjistil, že vlastně gay není, ale že je jenom tomu jako otevřený, že je jakože friendly vůči tomu. A to bylo asi naposledy, no. Jak to vzal? Vzal to s úsměvem. On byl strašně fajn, on mě podporoval vlastně ve chvíli, kdy se ke mně moji v úzovkách kamarádi otočili zády, tak on na to, že mě vlastně skoro vůbec neznal, tak mi pomohl strašně moc. A vzal to prostě s úsměvem. No, druhý den mi napsal, jestli budeme pokračovat dál jako v našem kamarádství, anebo jestli to pro mě něco znamená víc. Mluvil jsi o těch klubech. Ty kluby jsou jenom pro geje nebo i pro lesbičky? Kluby jsou, známější jsou pro geje. Já osobně jsem v klubu pro lesbičky ani nebyl. Myslím si, že určitě někde nějaký bude, anebo že má třeba nějaký den nebo třeba týden pro lesbičky. Ale většinou, jako když se řekne gay klub, tak tam chodí jakože i gayové, i lesby, ale chodí tam vlastně i třeba strašně moc jako heterosexuálů. Já jsem byla jednou v gay klubu a přišlo mi to docela normální. Kdyby si třeba doporučil nějaký dobrý gay klub v Praze? Já znám těch gay klubů docela dost, vlastně můj bývalý přítel mi chtěl ukázat tak nějak to kouzlo Prahy, takže mě provedl hodně gay klubem a vždycky jsme tam přišli, dali jsme si třeba jako skleničku vína a šli jsme zase do nějakého dalšího. A co mě, nebo který mě nejvíc zaujal, tak je asi i v mém okolí jako tak nějak nejznámější. A je to vlastně Friends Bar. Je to bar, který je klidnej, je tak akorát velký, abych to řekl, pořád se tam vlastně něco děje.
a oproti ostatním barům se mi tam třeba nestalo, aby mě někdo třeba osahával nebo po mně něco chtěl, když já jsem to nechtěl. Je to, když to porovnám s ostatníma trošku většíma klubama, tak je tam takový ten větší klid. Super, děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Teď si pustíme písničku a v další a poslední části si budeme povídat o penězích, tak zůstaňte s námi. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme českou LGBT komunitu, která pomáhá gejům a lesbičkám. Se mnou ve studiu sedí Kuba Jurkovič. Naposledy hezký večer. Dobrý večer. Kuba je gej. Bavili jsme se o tom, jak těžký to mají gejové v české společnosti a obecně vůbec. Bavili jsme se také o přednáškách, které pořádá česká LGBT komunita. A teďka přejdeme k té nejdůležitější části, a to, jak to zvládáte ufinancovat. Protože jste malá neziskovka, malá komunita, tak jak se vám daří získávat peníze? No, my vlastně ani nejsme neziskovka. Když to tak vezmu, jsme nezisková jako komunita, ale my se pořád musíme prezentovat jako facebooková stránka. Protože pokud bychom se chtěli posunout nějak dál, chtěli bychom získávat nějak sponzory a tohleto, tak bychom se museli zaregistrovat, nevím přesně, jak to tam je zvaný, plácnu spolek, třeba dát tomu nějaký jméno, což sebou táhne zase věci, kterými bychom nemohli mít pod kontrolou, jako třeba účetní, nějaký daňový vyznání a tady ty věci. A my jsme prostě lidi, kteří mají práci a tady to dělají ve svém volném čase. Takže co se týká nějakých financí a nějakých placení, reklamy a tady těch věcí, tak pokud něco takového chceme, tak to jde přímo z naší kapsy. Nebo teda respektive, abych to řekl přesně, tak z kapsy naší zakladatelky, Katy, která tady vlastně měla být taky. A to je vlastně veškerý tak nějak, co se točí kolem financí. Co jsme měli ty přednášky, tak tam jsme měli to štěstí, že jsme se stihli přihlásit vlastně do nadačního fondu, který nám dal peníze na rok přednášek, ale to už skončilo. Takže teďka, co my potřebujeme zaplatit, tak jde vlastně z nás. Pojďme k tomu, co plánujete do budoucna. Do budoucna plánujeme se trošku uklidnit, když to takhle řeknu, protože jsme právě facebooková stránka, tak trošku zkvalitnit práci online, dělá se na nových webovkách, které už jsou skoro hotové, jenom tam jde o doménu zaplatit a vlastně webovky se můžou vypustit ven. Rozdělili jsme teďka náš YouTube kanál na takovej trošku soukromý a trošku profi. Rozdělili jsme Instagram, takže budeme mít dva kanály, takže to je práce, která prostě je na dlouhou prostě trasu a musíme teďka trošku zamakat, aby jsme zkvalitnili tu práci na tom internetu, aby ty lidi právě se měli kam vrátit a měli to kde najít. Pojďme říct adresy sociálních sítích, kde vás vlastně posluchači můžou najít. Ono to je vlastně ať už Facebook, Instagram, tak i YouTube, tak vlastně všude jsme jako LGBT česká komunita. Akorát se to trošku liší, na Instagramu je mezi tím takovýto lomítko dole, ale jinak je to jako LGBT česká komunita, ať se to vlastně napíše kamkoliv, tak nás to najde. Je to vlastně Facebook, Instagram, YouTube, Ask. To jsou čtyři sociální sítě, kde aktuálně jsme. Ještě zpátky k těm financím, sbíráte třeba od veřejnosti nějaké příspěvky? Nezbíráme nic, ani na přednáškách jsme nic nevybírali. Chvilku jsme měli transparentní účet v rámci nějaký naší akce. Myslím, že to šlo na brožury, nevím úplně přesně, na co to šlo. Ten transparentní účet už není. A my, co máme třeba nějaký spolupráce s nějakým klubem nebo s páskama papírovejma, teďka třeba máme aktuálně, tak to je vlastně tak, že my je nazdílíme, uděláme jim jako v uvozovkách reklamu a oni nám to v uvozovkách proplatějí tím, co my potřebujeme na ty srazy. Super, děkuju. Čas je neúprosný, už jsme skoro u konce. Má poslední otázka, je něco, na co jsem se nezeptala a co by si tady chtěl říct?
Já si myslím, že řečený asi bylo všechno. Jediné, co bych chtěl říct, tak v rámci těch spoluprácí, že aktuálně máme spolupráci s Prague Pridem, kde vlastně budeme, což je taková ta naše největší dosažená laťka, co jsme se snažili delší dobu a nedosáhli jsme na to. Ale myslím si, že bylo řečený asi všechno. Jenom teda do budoucna můžu trošku? Tak do budoucna, jak jsem říkal, že se plánujeme trošku ustálit, plánujeme dělat 4 akce ročně. Víc bychom zůstávali asi na těch sociálních sítích. A Katy, zakladatelka LGBT české komunity, dává dohromady knížku. Vlastně coming out, pomocník přímo pro ty lidi, kterých se to týká, kde vlastně budou všechny ty informace, které jsou přímo od těch lidí, kteří si prošli coming outem. Super. Ještě něco? Asi bych chtěl poděkovat. Chtěl bych poděkovat vlastně všem našim sledujícím, všem našim fanouškům, všem lidem, co nám píšou, že jen tak dál prostě všem lidem, co nám dají ten like, protože vlastně to je ta naše vejplata. Chtěl bych poděkovat lidem, co díky nim sedím teďka tady, ať už to jsou ostatní editoři, ať je to Katy, zakladatelka. Chtěl bych poděkovat příteli, který mě podporuje, rodičům za to, že mě přijali, a úplně všem bych sám chtěl poděkovat. Tak já teď poděkuju tobě za to, že jsi přišel k nám do vysílání, do pořadu Neziskovky. Doufám, že tady nejseš naposledy, protože ještě spousta věcí, na které jsem se nezeptala. Ale není bohužel čas a přeju ti šťastnou cestu domů a přeju ti hodně úspěchů v tom, co děláš. A milí posluchači, co vás čeká příští týden? Příští týden si představíme Mama Loku, ta dbá na rozvoj ekologie na Českobrodsku. Hlavní část své energie zaměřuje také na oblast aktivního stárnutí. Jak organizace přesně funguje, se dozvíte už příští pondělí opět ve 20 hodin na Rádiu Aplaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.